lidi, tady Ulby, vítejte teda u naší druhé části na recenzi Kingsman, kde se to budeme dát teda všem spoilerům, takže konečně už to můžeme teda hodit za hlavu s tím, jako co bylo, co nebylo. Můžeme teda na fedovku říct, co tam teda v tom filmu jde. Samozřejmě, pokud jste film ještě neviděli, počkejte si a na tu recenzi se podívejte až potom, jo? Takže spoilery, 3, 2, 1, teď. Takže celá zápletka filmu je o tom, že drogová dealerka Poppy, která vypadá jako Bree ze Zoufalých manželek, nevím, jestli je znáte, prostě má takovou vizi toho, že ty drogy, co ona dává do světa, tak do ní dá nějaký virus. Ty lidi, co si ty drogy vezmou, tak se prostě nějak otráví. A ona chce po prezidentovi, aby zlegalizoval drogy kvůli odvádění daní. A když on jakoby na to nepřistoupí, tak jakoby do určitého času, tak ty lidi prostě umřou, co si vzali tu drogu kvůli tomu virusu. Viru. Jo. Já musím teda za sebe jako říct, že já když jsem to viděl poprvé, jak mi ten plán přišel jako docela debilní, že jsem si říkal, ten Valentinovo, nebo prostě ten, který hrál Samuel Jackson v jednice, jak prostě chtěl snížit tu populaci tím, že ty lidi vyzabí. Mi přišel jako originálnější, lepší a vlastně ani nepřišel vyloženě tolik jako zápara, když jsem se tím zamyslel. Ta Poppy mi přišla jako trošku jako hlavně chci mít z toho prachy nebo co, ale pak když jsi mi to teda týdně vysvětlil, tak jsem si říkal, no vlastně, nebude to pár debilit, asi to trochu dává smysl, víš co. Budou vlastně prachy ve státní pokladnice, ona by měla mít nějakou tu imunitu z toho a hlavně ona chtěla být nějaká slavná, ne, protože byla nějaká známá podnikatelka, která jak vydělávala tím prodejem drog strašně moc peněz a chtěla být prostě slavná. To jo. Byl taky jakoby nějaký jejich záměr v tomhle tom. Asi nějak tak. No, určitě teda zmíním teda, že její plán teda zahrnoval hlavně to, že se teda zbaví konkurence, takže zničila Kingsmany, což teda pro mě jako byl docela šok, protože jsem jako viděl z těch trailerů, jak tam zničí úplně tu budovu. Pak jsem teda zjistil, že fakt jako tam vychcípali úplně všichni, kromě Merlina to nepřišel nikdo, a to já jsem si jako třeba docela z jedničky objevil tu Roxy, ta, která byla nově Lancelot, ta tam měla ve filmu taky, tak 5 minut možná ani ne. 5 minut, no, jako. A tak jako natáhla barčku, ne? Taky jsme to jako pořádně neviděli, což mě jako docela mrzelo, jo. Ale nejhorší bylo, že fakt zabili i JB-ho, jako toho jeho psa, co to byl, pudl? Ne, mops. Mops, jasně, mopsík. Zabili toho mopsíka z jedničky. Sice jsem si říkal, to je takový morbidní, protože stejně všichni ty psi těch Kingsmanů nakonec umřeli, ale to je tak strašně debilní, protože oni stejně jako v další scéně, asi tak 3 minuty potom, ta princezna z té jedničky, kterou píchal Exi do zadku na konci, tak s tou on teda chodí, tak tam mu stejně koupí úplně novýho stejného. Tak jsem si říkal, hele, když je ten film tak ujetej, že tam můžu prostě někomu hlavu přežít to. Protože aspoň třeba toho psa nenaklonovali, nebo něco takovýho. Já vím, že když toho psa zabili, tak asi 5 minut nebo 10 minut ještě potom, co oni řešili nějaký hovna, tak já jsem vůbec nemyslel vůbec na ten film. Říkal, tyma, co s tím psem, já jsem stoupil v hajzlu. Vůbec nevím, co z toho bude. To jsem si říkal, já se na to snad vykašlu, mě ten film ani už nebude bavit. Takže nakonec jsem se teda nějak přesto přenesl. Další teda rána pro mě byla na konci filmu, jako když teda nakonec jako to schytal i Merlin. Docela dobrovolně tím, že docela tak. Šápu no jako. Já jsem si poříkal, hele, nebylo by aspoň dobrý, kdyby aspoň někdo tam z toho přežil, protože já nevím, jako to bude debilní. Já si třeba myslím jako za sebe, jak jsem ti říkal, mi přišlo, jako, že prostě by možná bylo vtipnější v tom filmu, když tam šlápl na tu minu, že by řekl, hele kluci, tak jako nezapomněte na mě, jděte zachránit svět, po by se pro ně na konci prostě vrátili. No jo, jenže by v tom filmu chyběla nějaká dojemná scénka. Což už bylo s tím psem dávno. No mi to teda přišlo úplně, mi to teda vůbec nevzalo. Jako. Tady to byla zrovna scénka z celého filmu, která mi přišla úplně totálně neutrální. A vůbec mě to teda jako nějak nenadchlo, nebo mě to jako nerozmrzelo, ale tohle to teda, to jako to jsem si pobrečela, no. Já jsem si to jako nepobrečel, taky mi to bylo líto, ale prostě jako Mark Strong jako byl docela dobrý v té role. Mě asi prostě myslím, že ve trojce, která asi pravděpodobně bude, podle toho, kolik peněz vydělá ta dvojka, tak trojka určitě bude, tak prostě mi tam jako Mark Strong bude chybět. Jo, to je pravda. Místo toho teda dostaneme asi ve větší roli možná Channing Tatuma a Tatuma, který se na to už nebude mít tu podělanou buřinku, kterou měl na konci filmu, jo. Byla nejhorší scénka celého filmu. No. Za to zase jako nejlepší scénka celého filmu, nebo spíš jako postava celého filmu byl pro mě jako ten prezident, jo. Ten tam měl úplně nadčasový hlášky, opak jsem byl z toho hotový. Jo. Ale to nebudu rozhodovat, jo. I když je to spoilerová recenze, fakt podívej se na to v kině, já jsem byl z toho úplně hotovej. Krála blba! Ale jo, to bylo dobrý. Pak ještě teda taky zmíníme, jak teda Harry přežil.
to byla jedna z těch věcí, kterou jsem jako fakt chtěl zjistit. Jako fakt mi to furt vrtal hlavu, jestli je třeba tady to nějaký kyborg, jestli je to nějaký klon nebo co. Pravda byla taková trošku potom taková jednodušší, prostě tam je nějak vysvětlený, že prostě hned na konci toho filmu, jak prostě ho Samuel Jackson zastřelil v tom kostele, tak snad nějaký ty statesmeni, kteří jsou jako nějaký ty bratranci těch Kingsmenů v Americe, no, který mimochodem teda tam pálí whisky, tam prostě chlastají bourbony a takhle, když ty naši prostě, nebo ne naši, když prostě ty londýnský Kingsmeni dělají prostě do kryčovství, tak ty se dějí chlast, tak ty nějak jako asi dostali nějaký nouzový signál, nebo nějakou takovou blbost, najednou teda přiletěli, dali mu fakt jako prostřelenýmu Galahadovi prostě na hlavu nějaký gel, nějaký elektrošuky a jenom, tak jsem to nakonec přežil, Gel mě zachránil, ale vedlejší účinky bylo to, že prostě měl nějakou amnezii nebo něco takového. No. Řekl jsem to správně, ještě jsem neřekl amnestii. No, on ztratil paměť a byl zavřený v nějakým bílém pokoji a prostě dělal nějakýho, nebo takhle. On byl, já nevím, jak se to nějaký... No to fakt nebyl vymyšlel. Prostě zkoumal motýly. Prostě studoval motýly. Jo, že prostě tam řekli, že to je to, co chtěl dělat vlastně s tím, než nastoupil s tím Kingsmanům. Jo, potom vlastně oni se mu snažili nějak všemožně vrátit paměť. Hlavně teda nějakýma těma traumatickýma událostma. Jo. Nevedlo se jim to, až teda potom... Což byla další traumatická scéna pro tebe potom. No. Až teda... Jestli si teda někdo pamatuje z prvního filmu, jak teda musel nakonec zastřelit toho svýho psa, pana Picklese, který jako řekl, by byl jako panu Kurkormicu, který mu říkali prostě Puntia, tak mu prostě exi koupil v nějakým zverimexu úplně stejného. Úplně stejného, no. A ta scéna, ten je pěkný. No. Tak tomu prostě jako nějak dokázal nastartovat mozek a mohl se potom zase vrátit do akce. Tady to bylo jako hodně dobrá scénka, u toho jsem se taky jako trošku pobrečela, bylo to hodně... Ne, jako fakt to bylo hrozně emotivní, jako jo. On nebyl prostě úplně takovej, jak tam prostě jenom byl v té bílé místnosti, jak mi přišel hrozně takovej jako prázdnej, úplně prostě vygumováno, mozek, nic. No to a najednou prostě, jak se mu to všechno vrátilo, tak zase byl takovej ten hrdej a jako fakt hezký to bylo. Jo, jako ty scény s ním se mi líbily, sice jako bych možná provedení udělal trošku jinak, když jako teda mě by to asi nenapadlo. Já jsem věděl, jako, proč ho vědní se zabili, protože tam chtěl mít nějaký emocionální dopad na to, což tady se jim asi povedlo třikrát tolik, no. No. S Pejskem, Pejskem a s Merlinem. A ještě musím teda říct, jako, že se mi líbila docela ta scéna, jak byli někde na tom turné, nebo prostě někde na tom koncertě, kde tam žádná akční scéna nebyla, ale bylo to fakt dobře vymyšlený. To taky asi nebudeme prozrazovat, to taky si můžou nechat diváci až do kina. Máš ještě něco, co bychom k tomu třeba řekli? Jo, to, co jsem ti říkala, že mi přišlo ujetý to, že vlastně v prvním díle... To tady mimino brečí. Hashtag blbá kočka. Takže mi přišlo ujetý to, že vlastně v prvním díle zabili toho Harryho. A vlastně v té dvojce byl jako hrozně překvapený, že je živej. Ale já jsem teda říkala, že teda na to, že byli takový jako hrozně... semknutý dohromady a hrozný kamarádi, tak jako jsem myslela, že mu třeba aspoň uspořádali nějaký pohřeb. A jako je asi vůbec nezajímalo, jako že ho tam zastřelili před nějakým obchodňákem. To tělo tam prostě leží. A jako hrozný překvápko. No šlo tam o to, jako že jsem si taky říkal, hele, byla tam nějaká akce, museli zachránit svět, takže neměli čas vyzvednout tělo, ale prostě asi jsem si říkal, že když už potom to udělali, tak možná tělo mohli najít, ale nenašli. Což jsem já potom odůvodnil pravděpodobně tím, že Nakonec ho teda Hellberry a Channingem teď tomu zachránili, odnesli se někam do hajzlu, do Ameriky, s tím, že ho potom třeba Kingsmeni nemohli najít, že ho třeba už odklízeli nějaký jiný lidi. S těma ostatníma mrtvolama z toho kostela. Jo, napadlo mě to tak prostě. Asi tak možná všechno, co bych tomu řekl. No já taky, já už nevím, co bych takhle, abychom neprozradili úplně děj od začátku do konce. To taky asi není dobrý. Řekl bych, že jsme udělali tak dobrých 75%. Co, ale tak spoilerová recenze, že jo? No hele, já bych řekl, že to je teda asi všechno od nás teda. Jestli se vám teda tady dvě videa líbily, můžete samozřejmě dát like, můžete zvažit odběr. Napište nám určitě do komentářů, jak se vám líbila jednička. Jestli teda těšíte na dvojku, doufám, že teda je, že jo, když už vám to točíme. Napište nám určitě potom pod tady ty videa svoje názory na ty filmy, jestli třeba máte jedničku radši, nebo jestli se vám třeba víc líbí ta dvojka. Já bych řekl, že to bude od nás teda všechno, tak se zatím mějte. A čus. Ahoj. Jestli se vám video líbilo, můžete dát like, nezapomeňte dát odběr, anebo se můžete podívat na další videa tady.